CTAVI staví. 35 škol z mikroregionu Valašsko-Mezříčsko-Kelečsko je zapojeno do realizace projektu Místní akční plán rozvoje vzdělávání ve správním obvodě obce s rozšířenou působností Valašské Mezříčí MAP 3. Cílem projektu je podpora společného plánování a sdílení aktivit, které povedou ke zlepšení kvality vzdělávání. Na mezříčské radnici jednal řídící výbor projektu. Sešli se vlastně aktéři, kteří mají nějakým způsobem vliv na vzdělávání v území ORP Valašské Mezříčí. Jsou to jednak zástupci zřizovatelů, zástupci vedení škol, učitelů, veřejnosti, ale také rodičů. Hovořilo se o činnosti pracovních skupin zaměřených na čtenářské a matematické dovednosti, rovné příležitosti a financování. Cílem toho projektu je vlastně udržet a upevnit partnerství v území, to znamená partnerství mezi právě zřizovateli a ostatními aktéry ve vzdělávání a připravit se na další programovací období tak, aby bylo možné realizovat další aktivity pro rozvoj školství. Daniela Miklová, ředitelka základní školy Vyhlídka, pracuje ve skupině rozvíjející matematické dovednosti žáků. Setkáváme se 3x, 4x do roka, diskutujeme naše, nechci říct jenom problémy, ale i starosti v matematice, anebo naopak radosti a příklady dobré praxe a snažíme se vymýšlet, jak bychom matematiku dál posunuli dál ve školách. Základní škola Šafaříkova prezentovala zapojení školy do projektu Erasmus+. Šlo o mobility neboli zahraniční výjezdy našich učitelů za vzděláváním. Zkušenosti byly velice pozitivní, velmi kladné ohlasy jsme měli od všech zúčastněných. Budeme navazovat dále dalším projektem Erasmus+, je to takzvaná akreditace, kdy až do roku 2027 vlastně budeme mít zjednodušené podmínky, zjednodušené vykazování a další technické věci, které se týkají těchto grantů. Jednání řídícího výboru se pravidelně účastní zástupce krajského strategického týmu Zlínského kraje Radovan Výsmek. Projekt MAP 3 navazuje na předcházející čtyřletý projekt rozvoje vzdělávání MAP 2, který byl v mikroregionu Valašsko-Mezříčsko-Kelečsko realizován v letech 2018 až 2022. Oba projekty jsou podpořeny Evropskou unií v rámci operačního programu Výzkum, vývoj a vzdělávání.